A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Erika Starková. Erika Starková, herečka, nedávno jste ji mohli vidět ve velmi úspěšném seriálu Most, kde měla velmi zajímavou roli, která není v Česku tak obvyklá, že? Protože to vlastně je, jak byste to řekla přesně? Konkrétně k té roli, co jsem stvárňovala, jsem stvárňovala transsexuálku. Transsexuálku. No, což není, myslím, v Česku se to zatím moc nevyskytovalo, takže tohle je takový první náznak. Na druhou stranu, ale vy jste herečka, u vás je zajímavý, že jsem koukal, vy jste sice řádná herečka, běžně hrající, ale přitom, já nevím, kolik let hlídáte děti. Mm-hmm. Ale i v Americe, myslím, nebo kde? Nebo někde v zahraničí? Byl tady zahraniční režisér. Tady, přímo. Já jsem točila s americkou produkcí s Orlandem Bloomem a měla jsem tam s ním pár natáčecích dnů a pan režisér zároveň potřeboval hlídat svého půlročního syna, tak jsem to vzala hopem všechno. Tak. Abyste hlídala toho syna v Americe? Ne, tady. On byl tady se svou ženou, že tady točil asi 2 měsíce, takže já jsem si odtočila s Orlandem a pak jsem si za... Musela se hlídat takovýhle synka, to může být o nervy, ne? Není to úplně jednoduchý, když nemáte ten mateřský hormon, který normálně žena má, když porodí dítě. No takhle, já nemám mateřský hormon, protože muži ho nemají tolik, ale... A pokud jste napojený na svou ženu, tak on se vám tak trošku spustí. No ne, ale tady je to americký dítě a ještě je z takový rodiny, kde se dá předpokládat, že možná je trošku hýčkanej takový chlapec, ne? Byl úžasný, ještě navíc to bylo židovské dítě, takže já jsem se setkala i s režisérou vlastně židovskou rodinou, která přilétla z Izraele, takže to bylo úžasné. Takže jste musela ještě respektovat jejich náboženské zvyklosti? Oni nebyl nějak zvlášť ortodoxně založení ve smyslu, že by to požadovali po druhých. A od té doby hlídáte děti takhle? Ne, já děti hlídám na plný úvazek od září minulého roku. Aha. Nicméně předtím už rok, 2 roky zpátky jsem tak jako furt nějak se tomu věnovala. No dobře, ale tak to je docela, jako jedny děti hlídáte? Ne, to je třeba 10 rodin asi. 10 rodin? No. Mhm. Občas hlídám i tatínka, to byl for. Vy hlídáte v 10 rodinách? No cca ano. Mhm. Jako holky, kluky a v jakým věkovým rozmezí? Dobře, tak nejmladší byl asi právě tady ten maličký, tak tomu bylo 6 měsíců. Mm-hmm. A nejstarší, to jsou prvačky holky, jako první třída, tak to myslím. A součástí té vaší povinnosti je co? Jako vy chodíte odpoledne nebo? Tak součástí mý povinnosti je, že prostě přijdu, kdy si to ty rodiče vyžádej, takže třeba i v 7 ráno. V 7 ráno? No. A chtějí, abyste jim vařila třeba? Ne, to ne, ale tak musím samozřejmě se postarat o ty děti, takže... Jídlo jakým dodáte? Samozřejmě, a plinky a všechno a jedete šup, však to znáte, ne? No znám, no. Hmm. A jak jste na to přišla? Jak jsem k tomu přišla? No, jak jste přišla na to, že tohle by vás bavilo? To je úplně jednoduchý, já jsem se potřebovala nějak živit. Jo. Hmm. No. A tak jste dospěla takovýmu, nebo jste si řekla, že zkusíte teda... Ono to bylo tak, já jsem byla leta letoucí v angažmá. Předtím, než jsem byla v angažmá, já jsem opravdu prošla různýma pracema, byla jsem i pokojská. Já dokonce, moje první taková jako větší brigáda bylo, že jsem vaší drahocené manželce pouštěla titulky, když Studio 2 ještě sídlo ve Švandově divadle. A v rámci léta hereckých osobností ona tam hrála, tak já jsem tam takhle zvrchu pouštěla anglické titulky pro příchozící. Tak takovýhle brigády jsem třeba různý měla. Pak jsem taky, já nevím, zpívala s kamarádkou, že jsme jezdili po Evropě a živili jsme se zpěvem na ulici. Různýma věcma jsem opravdu prošla, což je jako úžasný. Já opravdu jako smekám. Když člověk totiž je zvyklý na to, že každý večer vám někdo zatleská, vám to tak jako pěkně pohladí. To ego, jdete domů, jdete usnout, řeknete si, já zítra bude potlesk zase, že jo? Tak si neuvědomuje, kolikrát člověk, že tady jsou fakt lidi, kteří stávají ve 3 ráno a šoulají rohlíky v pekárně, aby my jsme si je mohli ráno koupit. Tak člověk tak jako projde těma různýma pracema a to víc si pak váží toho umění, protože to je opravdu jako nádherný. Dělat jako to, co vás baví, je úžasná věc.
To je štěstí, když se člověk uživí tím, co tak, baví. Tak, přesně tak. No, já jsem se neužívala, tak lídám děti. No ne, ale na druhou stranu, tak to máte zvláštní dispozici pro to, což je taky ohromná věc. On to každý dělat nemůže, protože některým lidem to leze na mozek, že je to strašně nervuje, nebo jsou nervózní, aby se těm dětem něco nestalo, že mají tu zodpovědnost, že jo, takový. To je velká pravda. Já si třeba nesmírně vážím, že hlídám opravdu jako v rodinách, kde ty lidi nevytváří žádný nátlaky, žádný strachy, že opravdu mi věří. Což jo, je úžasné. A nechtějí od vás něco speciálního třeba? Jak to myslíte? No jakože řeknou, aby si, já nevím, že si dává prst do nosu, tak abyste mu to nějak odnaučila ne, nebo ne, něco. To ne. Ne, je tam svoboda, je tam určitě důvěra samozřejmě. Určité maminky mají i nějaké návyky, tak třeba řeknou, hele, prosím, tohle jako ne, tohle jo, tohle jo. Všeobecně se opravdu stýkám s tím, což je opravdu zajímavý, že v dnešní době, a to mě dost mrzí, protože já tohle neznám, jo. Já prostě přišla ze školy, odhodila tašku, máma mi hodila z vrchu ještě rohlík, ještě po nitkách mě dávala, protože jsme kolikrát neměli ani čas vyběhnout, že jo, nahoru a jenom jsem prostě lítala po venku v lese, neznala jsem mobily. A dneska opravdu jako Eriko, pusť mě pohádku, pusť mě mobil. No to dneska to bohužel fakt jako takhle je. Takže já se snažím chodit ven nebo tančit s nima, pouštět hudbu, kreslit, fakt dělat jako jiné věci, než to, že strávíte. I mě vlastně by to bylo jako nějak žinantní, že jsem za 4 hodiny třeba placená tím, že sedím na kanapě a děcka se koukají prostě do mobilu. No. Já vím, no, když to hodně chce, no tak co, že jo. Tak jako jsou chvíle, kdy díky bohu za ten mobil. No, jindy to opravdu nejde. A dám 4, rozdám 4 mobily a chvilku mám volno, že? No, pak řeknu, teď si to prohoďte, tak. A mám zase chvíli, no. Ale tak já myslím, že samozřejmě žena je na to vždycky líp vybavená asi, nebo většinou, ne vždycky, a většinou než muž. Ale já byl vyčerpaný jenom z procházky v kočár, s kočárkem tam a zpátky a vracel jsem se tak zbydovaný, že jsem si šel rovnou lehnout. Jo, není, opravdu není nic jako příjemnějšího a meditativního, než usnout vedle dítěte. To teda opravdu je jako tepecka. No, dokud vás nepočůrá nebo něco. Ale tak dneska to taky není žádný problém, ty pleny a tohle všechno takový moderní, takže to jde dobře. No a někdo jede i bez plínkovou metodu, že jo? To prostě od narození nosíte nočník na zádech a prostě učíte ty děti od malička, což je úžasný. Já myslím, že bez plínková je úplně jako volno. No to by asi úplně nešlo, že jo? No šlo, ale je to blbý, no. Ale tak je to šetrný vůči životnímu prostředí, protože pokud nemáte v dnešní době finance na to mít ty plínky, které se rozkládají v přírodě a které jsou opravdu drahé, tak jedete prostě tu klasiku a to znečišťuje životní prostředí, takže já smekám před těma toženama, který... Víte, to jako je nad moje síly při starání se o dítě myslet ještě na životní prostředí. Já myslím na život toho dítěte, to mě úplně vyčerpává. A že bych ještě si zahrnul do toho životní prostředí. A vy to taky, vy to máte jako součást takového svého zájmu životní prostředí? To je zajímavá otázka. Tak no nedávno jsem podporovala Greenpeace. Mm-hmm. Takže ano, mám místama, ale tak snažím se. Jedu takový ty základy, třídím prostě odpad samozřejmě. A mám psa, takže po něm sbírám. No, to není ale dobrý, no, ale do sáčku, který se třeba rozkládají. A vy máte ty chlupy, to lítá do vzduchu. To jako ty chlupy, to... No, to chytáme všichni. Já mám na vás jednu otázku, tak jenom, aby mě teď nevypadla. Bavili jsme se na začátku o mostě a mně se často stává, že lidi na ulici vždycky most, nebo hele, to je ta z mostu. A mě strašně zajímá, jestli vám se někdy stávalo, hele, to je ten, ta Saxána. Se ptáte mě? Mm-hmm. Stávalo se vám to někdy? Hele, Saxána. Příběh je daleko smutnější ještě. Víte, jak si lidi propojují často ty tak, postavy s tím seriálem nebo s tím filmem nebo pohádkou? No, tak vy to máte dobrý, tak... protože vás propojují s nějakou lidskou postavou, ale na mě dělali, hele, to je ten. Jako králík. Ale to na mě dělali ještě v 90. roce. Týkalo se vás? To musel jste se s tím nějak jako... No, já jsem se vyrovnal s tím, že jsem něco mezi člověkem a morčetem. Ale já už podnikal, já dělal daňovýho poradce a přišel jsem na finanční správu a on říká, děti, vy jste ten. To je vtipný, ale nebo teď zpětně, nevím, jak jste na to reagoval tehdy, ale... No, já jsem na ně dělal takhle taky. Oni dělali takhle a já jsem říkal, ano, to jsem já. Ale tak to bylo ještě daleko truchlivější, protože to vlastně si vás nepamatujou jako člověk, ale jako zvíře svým způsobem. No to je strašně zajímavý, nebo já jsem se s tím teď vlastně setkala poprvé v životě, že si vás lidi takhle prostě spojí s nějakou postavou a automaticky vás na tým, hej, čau, Dášo, jak se máš? Jo, normálně, nebo nazdar, Pavle, a já úplně koukám, že vlastně já najednou nevím, jak mám reagovat. Proto... Takhle, jako nevzpírejte se tomu, to je marný. Podívejte.
byl takový seriál o takovým starostovi v komunismu, který hrál jeden dobrý herec. A byl to takový seriál o starostovi v té době. Byl předseda Národního výboru nebo co. A to šlo v televizi a lidi tomu herci psali dopisy, že chtějí, jestli by jim nepomohl s žádostí o byt. A on asi po, já nevím, kolikátým díle s těma žádostma chodil. To vyřizoval. A asi polovinu toho vyřídil, protože i na těch úřadech ho považovali za předsedu. Ale výhodu mají ty, co chcete napít? Na bomba, děkuju. Jo, jsem poznal to gesto. Jo, děkuju. Vypadalo to, že máte chuť na něco jiného, než se vám nabídnu, ale to nevadí. No, ale podívejte, výhodu mají ty, co jsou zařazený v těch pozitivních typech. Když hrajete doktory a takovýhle, tak lidi k vám jsou podlejzaví, servilní. Já že nikdy... Chtějí předepsat Lexauriny no, třeba. Vy jste ten doktor a ten dobrý. Já byl vždycky ten gauner. Ale jedno pozitivum to taky mělo. Děkuji. Já to měl a myslím, že mám do dneška vždycky dobrý u pražské galerky, u gangsterů, u těch rváčů takových. Oni to brali, že já jsem zase jejich reprezentant, takže já, když jsem přišel někam, kde bylo zlé, tak dělali čau. Jako já byl kolega a je to cechovní zařazení, který vám někdy může zůstat na celý život. A ne, nestalo se vám nikdy, že třeba se vás jako dotýkalo, že vám lidi tykají? No, rovnou, když se neznáte? Vy máte tu víru, že jste mladší. V komunismu komunisti si tykali všichni. Proto já si s každým vykám. Já jsem si vykal i s komunistama. Uh-huh. Abych jim dal najevo, že nejsem komunista a vykání se považovalo za přežitek, takže ty, že vám někdo tykal, bylo velmi častý a samozřejmě, uh-huh, protože to bylo základní soudružské oslovení. A tohle to, co vy máte na mysli, to je pozitivní. To k vám mají jako... Vlídnej vztah, to znám, to je jako, že jste jejich trošku. Je úžasný, teď mám pocit, že jsem u psychologa. No, jste? Super. A zdarma. Děkuju. Ale je to tak, to je kus jaksi blížšího vztahu k vám, proto vám tykají. Děkuju. Není to to komunistický soudruhu, ty si tam, ne, to je to, co vám dává najevo jaksi tu blízkost určitou. Nebo teda aspoň já jsem si to tak vysvětloval, ale jinak já tykání rád nemám. By taky asi ne. No, mě to tak jenom jako kdyby zaskočí, že ty lidi třeba jako kdyby vlastně neznám a já no, vůbec nevím, a oni to myslí dobře. Si povídat. No jasně, oni to myslí dobře. Tak si nepovídejte, no tak jenom tak pobuďte. A druhá věc je, že podívejte, to, že vám to ta role přinesla, je každopádně dar. Uvidíte, že takových rolí moc nebude. Ne, já vám, ne, on to nemyslel, je. Nemyslel jste to špatně, já vím naprosto, kam míříte. To je určitý dár, ano. Takových rolí moc nebude. Přesně dár. Herec se někdy cítí tím obklíčenej, no dobře, někdy to už trošku unavuje, ale je to lepší, než když nemá nic. Někdy se stane takový jako zázrak, něco, co je nad tím, no. Ano. Jako ta postava třeba té Dáši, no. No to je štěstí. To je štěstí, samozřejmě. Erika Stárková.